Servus a vítejte. Tahle hra mě dokáže nasrat víc, než situace, kdy jsou kuřecí prsa v akci, ale jsou vyprodaný. To bych vraždil v tu chvíli, jenže při téhle hře bych vraždil a to jsem ještě ani začal! Ale jdem se nasrat. Pořádně. Takže, tady jsem, když jsem to... Hej, děláte si prdel, já jsem to zase otočil. Co to? Aha. Hej, ty pi... Nemůžeš takhle blbnout, ty vole, kámo. To je všechno. Počkej, kámo. Dopr... Hej, kundo, vole. Co to takové, ty vole? Získal jsi? Konečně, ty vole! Já se tady sral s tím, ty vole. Kurva, space, vole, ne enter. Já se tady sral s tím, ty vole, že to nefunguje, vole. Úkol... byl aktualizován, OK? Koukneme se na... Ne. Počkat, co? Pronásledovat dívku? Ne, nezájem, ale mě žádná holka nezajímá, ty vole, nebo se srát, vole, kvůli nějaký holce, ty vole. Nejspíš jsem objevil jeden z portálů pro cestování časem, o kterých ten stařec mluvil. Vždyť jsem... Počkat. Ty vole, já se z toho poseru, vole. To není možný, vole. To je divný. To je fakt divný. Počkat, ale já se musím... Hej, moment, neměl jsem... Doprč, ale... Ty vole, můžeš kurva s tou kamerou, ty vole, se o to... Ty... To je tak dementní, ty vole. Dobrý, v klidu. Tak. Ale aktualizuj. Ty vole, to nechci, vole, do prdele. Co jsem to provedl? To jsem asi neměl provést. Já úplně nevím, ne, blbost. Takhle, já se musím vrátit zpátky a pak ji pronásledovat. Jo, to vyšlo. To vlastně musím vrátit, no tak to přetoč. Přetoč to, blbečku, přetoč to, srmě. Tak. Ty tam běžela nějaká holka, takže tamhle. Tak. Ty vole, hej, já jsem fakt... No tak! To si děláš prdel! Stůj! Zničte ho! Ty hajzle! Dostihla tě smrt! Jak to, že nejseš mrtvej, píčusy? Dobrý. Hej, holka, kde seš, ty vole? To snad ne. To si děláte prdel. Dík, vole. Já se z toho poseru, vole. Já se z toho vážně poseru. Tak pojďme! Přivolejte ostatní! Hovno! Žádný ostatní tady nejsou! Uteč, dokud ještě můžeš! Ty seš kreté... Jo, jasný, ty vole, hlavou proti zdi, vole, to bylo vždycky tvojí doménou, vole. Dobrý, takže. Zničíme to? Ale všechno rozsekám! Kde to mám zase, ty vole, hledat nějaký vy... Ty vole, můžeš se kurva... Uklidně, děkuju, tak... Aha, tak tohle není ono, díky! No to fakt, ty vole, asi úplně fungovat nebude, ty vole, tak... Do píči můžeš s tou kamerou přestat hejbat, ty... Děkuju.
Dík, vole. Ha. Počka, takhle to zkusíme. Ty vůbec nevím. Nevím, prostě nevím, ty vole, dopí. Kurva, teda zdebilněný, ty vole. Aha, tak dík, ty vole. Víš co, já to mrdám, vole. Já jdu tudy, vole, chyť se toho skurve. Nechytí se, vole, píčus. Hej, vole, jakým způsobem. Hej, ty vole, jsem to dohrál před chviličkou. A ta kamera mi mrdá, ty vole, ještě víc než v tom prvním díle, vole. Ty vole, jak je tohle možný do píči? Vždyť jsem to měl obrácený. Že to mám jako normální, vole. Tak to je ještě horší, vole. Jo, to je jako debilní, vole. Ale, ty jak to teda funguje? Já se omlouvám, já se fakt omlouvám. Navigace je normální, vole. OK, mrdáme na to a zkusíme najít, ty vole, já nevím, ale kudy, vole, do píči. Tyhle, ta mapa prostě, ne, vole. Ta kamera prostě, ty vole, do pí! Hej, vole, kurva, může to do píči fungovat, vole. Počkat, už to mám, už to mám. Tamhle musím, ne, to není ono. Hehehe. To byla moje poslední naděje, do píči. Ty vole, můžeš jít do prdele. Jdi do hajzlu. Ne, tady nemůžeš. Díky. Počkej, tady nějaký světilko. Tady se něco děje. Jo, tady nějaký sloup, ty vole. Chyť se toho sloupu, ty kreténe, srmě, vole, blbečku. Dík, ty pičo, vole, to jsi mi nemohl říct dřív. Že můžeš... Ty vole, do... Dobrý. Ty vole, můžeš jít, kurva... Děkuju. Vylez tam, ty zmetku. Tak, grafický nákres, super, jsem šťastný jak blecha, vole. Že jsem našel, kurva, do prdele. Co? Tak. Tak pojď, ale, vole, kámo. Kurva. Hej, můžeš jít? OK, vole, mrdám na to. Když se nedokážeš, vole. Ty, vole, můžeš jít? Tak. Dělej, vyskoč. Tak. Ty vole, tak... Prdžole, vole. Dobrý. A jedem. Vypadni... Kurva, vylez ty se... PIČI! OK. OK. Proč ne, vole? Do píči. Kde jsem to vylez, vole? Já už... Tady nějaký sloup jsem vylez, vole, ale jaký, vole? Ty vole, může ta kamera se přestat, vole, mrdat takhle způsobem, ty vole? Počkej, kam... jo, tamhle. Ne, to není ono. To píči. Hej, ty vole, ale vůbec... Ti do prd... Vylez na ten skvělý sloup, ty skvělý, ty píčo, vole. Takhle, šup. Jík píču si, tak to nebude ten sloup, já si myslím, že to ten... Kurva, chyť se ho, ty mamrd! Ty seš debil, ty seš fakt debil, vole. Ty seš normálně debil! Chyť se toho vymrdanýho sloupu, ty čuráku, vole, ser mě, vole. Tady přeskoč, ty mamrd. Ne, to není ten sloup. Tak bude muset najít jiný, vole. Tady žádný jiný sloup není, vole! Možná by bylo lepší, vole, kdybych tu kameru, vole, kdybych, vole, neměl kameru, vole, jak čunák, vole, před sebou, ty vole. Tak. Dobrý. Kurva, les tam, ty mamrde, vole. Tak, neser mě, vole, píču si. Ty vole, můžeš, kurva, do pr...
Ne, nemůže, vole. To je tak na hovno, vole, že bych se z toho, vole, vážně... Ty pičo, vole. OK, teď si to posereš, ty zmrde, vole, tak tě zabiju, vole. Nekončím, vole. Tady s tou píčovinou. Nebudu to hrát, vole. A dáme! Piču! Můžeš se zas otočit, ty zmr... Hej, to je kamera z píč! Ty hodně do prdele, ty mám... No piči, dobrý, tak pojď, dělej. A radši tam přeskoč, ty blbečku, vole, debilní, vole. Kurva! Moment, jas. Ty vole, nějaký... Hej, prostě, já se... Ne, vole, já to prostě... Já to mrdám, vole, nebudu tady probíhat, vole, nějaký... Vole, lokace, který prostě nepotřebuji probíhat do píči, vole, protože ta vybrcaná skurvená kamera, vole, nefunguje tak, jak prostě má do píči, vole. Hoď do prd! Až prd! Ty vole, můžeš se otočit, ty kundo! Děkuju. Ty seš čurák, vole. Ty seš vypr... Aha, ono to je rychlejší, vole. Hm. A do prdele. Teď. No, dobrý, vole, mrdám, vole. Tady se napijem. Napij se, nebo to není? Je to studánka, vole. No tak kurva, napij se, ulož to, vole. Ty pičo, já se z tohohle poseru, vole, já se z tohohle fakt jako poseru, vole. Jo, uložit, vole, do píči. Ano, uložit, vole, na srsi, vole. Tak, dělej, jdeme na druhou stranu. Ty vole, ty seš mám... Kurva, do prdele, co je s tou vyprcenou kamerou, ty vole? Píči, to je tak skurvený, vole. Co to do prd... Jděte do píči, tady ty vole dva... Havraní čuráci. Jdi do piči, ty čuráku! Aha, tak dík, ty vole. Jdi do prdele, ty čuráku! Cipni! Zmrde, skurvenej. A kde jen, vole, budem takhle chodit, vole, mě je to uprdel. Jík, čuráci, vole, zasra. Hej, vole, můžu, kurva, do prdele, ty vole, se nějakým způsobem podívat, kam jdu, vole? Děkuju, kret... Jeden krok ke mně, princi, jsou dva kroky zpět. Ty seš ču... Ty ve se skoč tam a já tě zabiju. Ty seš debil! Cipněte, kurva, tu! Co seš ty zač, vole, kreténe? Zase nějaký vyprcaný stín. Jdi do prdele, čuráčku, vole! Cípni, zmrde, děkuju, vole. Máme tady něco? Jakou studánku bych potřeboval? Ne, nemáme, vole, tak jdi. Ti dvojzu, ty sráči, zalez tam, ty pěchante, vole, sr... Já na myš, vole, asi úplně mrdám, vole. Ačka, takhle. Huh! Uiii! Kurva, nevím, ale... Kdo pí... Ty vole, já se potřebuji podívat, kam mám skočit! Kreténi, zasraný, vole. Ty vole, můžeš, ty seš to, do prdě, fix! Vylez, aha, nemůžeš vylízt. Tak dík, můžeš. Ne, vole, já. Hej, vole, to je tak na piču. Se skoč, vole. Hej, to si děláš, prdel, ty čuráku. On se musí trefit, ty vole, do toho. Já se z toho poseru. On se musí trefit, kokot. Odpu co? Vypadni. Díky. Ty ve, tohle je taky debilní, vole.
Ty vole, můžeš kurva... Ne. Ne prostě. Prostě ne, vole. Dobrý. Jako Dark Souls. Like a fucking Dark Souls. Ty pičo, ty seš čut. Tak co, zmrdí? Tak pojďte, zmrdí. Já vám ukážu. Jak to řeší dřevíňu, vole. Dík za ukázku, ty vole, nádherný architektonický, ty vole, tohodle, vole. Ale mě to kurva do prdele vůbec absolutně nezajímá, vole, takže děkuju, vole. A mohl bych... Bude se tady točit jak ču... Děkuju. Skončeme s ním! Neskončeme s ním. Ale jsi mrtvej, píču si. Díky. Do prd! Ty vole, dík, kámo. To jsem zrovna potřeboval. To jsem zrovna teďko potřeboval, kámo. Jdi do prd! Ty už zase umíš... Co je tohleto za sračku? No to je jenom nějaká... Ty vole, jdi do prdele, vole. Uíí! Ty pi... Nejseš ty kokot. Uíí! Ty vole. Ty vole, napíj se dělej, vole, srmě. Ulož to, vole. Jaký neser. Jasně, že to chci uložit, ty vole. A dáme tady, vole. Jasný, uložit, ano, vole, vypadni. Tak, díky. A jdeme dál. Šup, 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 otevřít dvířko. Dík, to mi je hovnu, ale ne, docela tohleto. Ty vy děláte si ze mě... děláte si ze mě prdel. Co teď, ty vole? Není to tak, že se musím dostat... Vy jste normální. Či to prdele? Ty vete tak debi... Kurva do prd! Hej, já se sto... Hej, tohle mi fakt jebne, ty vole. Tohle mi fakt jako jebne, ty vole. Protože to jsou tak skurvený píčoviny, vole. Můžeš se otočit, ty kundo, zasra... V klidu, vole. Klidu, ty píčo, vole, to je tak skurvený, vole, do píči, vole, v každý jiný hře to funguje. Proč to teda nemůže fungovat tady, ty vole, do píči, děkuju. Za odpověď. Vyšplhej nahoru, blbečku, vole, ser mě, vole. Dobr! Ne, ne, ne! Dobrý, v klidu, v klidu, v klidu, jo, kámo, v klidu, vole, jo. Ser mě, vole. Píču si, aha, tak proto tady byly, vole, všechny ty vyp... A do prdele. Moment, to znamená... Chyť se ty píču si! Nejseš ty kokot. Aha, dobrý, tak já musím na stoupečky. Já musím na stoupečky. Ty ty seš debil, ty vole! Můžeš namířit, ty vole, na ty stoupečky, vole, ser mě, vole, píču si, děkuju. Tak, šup. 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 Ty debile. A co teď, vole? A co teď, vole? To prdele. Ty vole, ser mě, kurva. Dobrý, a jako, co mám dělat? O, dobrdl! Dobrý, už se někam dostáváme. Jsou tady nepřátelé, takže je to nejspíš správná cesta. Tak, co pak máme? Ty vole, otoč se, ty kur... Ej, já se poseru z tohohle, vole. Já se z tohohle vážně poseru. Ty seš kokot! A dobr... Dík, ty vole, píču si. Ačkat. Ty vole, můžeš, kurva... Hej, ty seš fakt debil. Nevím, jestli tady, asi tady bude lepší. Ty vole, já se s tebou poseru, vole. Ty seš ču! Vždyť se...
Jdi do prdele, ty skundy ksichte, vole, do píči. Jasně, že znova do prdele, vole. Mám, že to bude, ty vole, a když asi to bude uložený, nebo tam, kde to bylo naposled uložený, vole. Takže zase, vole, celý vypr... No, jasně, vole, jasně, debile, vole. Kurva, víte co, vole, já to mrdám, vole. To prd, to si až prdel. Ty seš kokot, ty velice mačkal tu kurskur. Kde jste se tam vzali, čuráci? Jdi do prdele. Co si až prdel, ne? Jdi do prdele. Ty vole, můžeš stát, ty kretene. Ty vole, ty seš tak... Zastavte toho vetřelce. Jakýho vetřelce, ty vole, já nejsem vetřelec, vole, jdi do hajzlu. Díky. Tak. Ty debile, vole, vyskoč tady na tu sk... Ty seš kokot. Jo, jasně, spadni, ty debile. Ty vole, můžeš tam... Hej, vole, já to nedám, vole. Já to prostě nedám, vole. Tady ty vole obrácený, někdy ty vole neobrácený, vole, tak já už do prdele nevím, ty vole. Ty vole, spadni a zabiju tě. Tak, okej. Okay. Mohl bys ty píču si, vole... No, konečně, vole. Ty vole, ty seš kokot, můžeš ty vole útočit, vole, na toho, co tě chce zabít, a ne na tu zeď, vole, která tam jenom prostě stojí, vole, miliardu let a nikoho neotravuje, kurva! Hej, tohle mě fakt zabije, vole, já na to, kurva, nemám, vole, vypadni. Ty vole, ty seš čup, dík, píču si. Víte co? To šlo takhle jednoduše, jo? Takhle se skoč, ty debile, vole. Ty čurine! Hej, já už vím, proč jsem to přestal hrát, ty vole. Jestli budete chtít... Do prdí! Jestli budete... Ty vole, jdi do... Hej, můžeš se... Děkuju. Ne, vole. Jestli budete chtít... Do prd... Co to kurva? Děláš si prdel? To si děláte prdel, ale... Když řekli C-čko, ty vole kreténi! Já se z toho poseru. Když tam psali v tom tuto... Jděte do prdele, vole. Aha. Počkat. Jo, takhle, ono to je moc vysoký, vole. Hovno, žádní ostatní nebudou tady, vole. Jdi do hajzlu. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Takže 9, jo? OK. Tak. Dobrý fix, pičo! To. Uložit. Dobrý, máme uloženo. Jo, dělej, vole, srmě. Tak, tady. Tak, ano, prosím, děkuji. Jo, vole! Tak. A do prdele. Tak, teď. Dobrý, v klidu, až se mi teda... To! Nejste vy magoři, vole, tak trošku. Nejste vy tak trošku... Hej, můžeš kurva se zastavit, vole? Tak dík, ty vole. Ten pohled se mi nelíbí, ani trošku. Tak ku... Měl bych tu ženskou co nejdřív najít. Nejspíš běžela pro další posily. Ha! Ať si běží, vole. I kdybych jich byl milionkrát víc, vole. I kdyby... Ty piču! Cože? Dostihla tě smrt! Tyhle, co je tady ta červená, vole, píča a to... Ta bolest je tak nádherná. Jaká, vole, co to mele? Tyhle, to je nějaká sadomasochistka, ty vole.
To si možná užívá ty vole to, co by neměla. Jdi do hajzlu! Ty vole, jdi do prdele, akrobatko, pičo, vole! Ta bolest je tak nádherná. Děkuji. Jdi do hajzlu, ty kur... Daj zabiju, daj jdu zabít, vole. Jdi do prdele, stíne skurvenej, pičo, vole! Ty vole, dík, píčo, vole. Hej, mohl bys ty vole něco dělat, vole, kundo? Co tak? Co tak, co, vole? Já ji zabiju, já ji normálně zabiju. Normálně zabiju, ty vole. No, tak asi nezabiju, vole. Ty vedi, do prdele, akrobat. Je kunda zasraná. Naser si, vole! Dík, píčo. Přece by si nevstáhl ruku na ženu. Drž hubu! Ty nejseš ženská, ty seš kunda, vole. Jdi do prdele! Ty vole, jste skákej tady jak píča, vole, a postav se. Ty vole, to je jak... Skvělý, skvělý, vole. Jdi do prdele. Co tu je, kurva? Jaký zpomalený záběr. Netušila jsem, jak příjemná může bolest být. Ty vole, ještě zabiju, tak bude příjemná bolest teprv, ty vole. Já tady prožívám. Jdi do prdele už! Ty vole, já se z tohohle poseru, vole. Jdi do prdele. Drž hubu. Nesr! Vůbec se nesr do toho, ty vole. Aha, ona mě nepustí, vole. Ty vole, mohla bys kurva umřít do píči. Ty vole, kolik toho vydrží ta kunda, vole? Hej, ty dostala ty vole 800 ran, ty pi... Já tě zabiju! Ty to je horší než ty vole v CSku, vole. Že já vystřílím ty vole miliardu. Jdi do prdele, kundo! Milion nábojů, vole, a oni dostanou ty vole, a oni ty vole jeden, co takhle si ještě náboj, vole. Drž hubu, žádný mluvení nebude, vole. Sklapni! Ty vole, se poseru, hej, to není možný, do píči. Můžeš cipnout? Jík, píčo. Ty vole, co takhle si ještě... Drž hubu, vole, nebude mluvit, vole. Ty vole, to je v prdeli! Hej, akrobatko, skurvená, vole! Ta bolest je tak... Drž mu! Nádherná! Ty vole, můžeš ji už kurva sejmout, vole, do píči! Ty vole... A tady odsud jsem přišel, že jo, vole? Potřeboval bych se napít! Potřeboval bych se něče... Do prdele... Ty vole, to si děláš prd... Ne, to není pravda, vole. Aha, tak dík, ty vole. Tak dobrý. Mohl by ses přestat točit, jak čůra... Ty seš idiot. Aha, tak dík, ty vole. Tak se otoč, kámo, ještě jednou. Tak, pojď. Whee! Tak, dobrý, co teď, vole? Já musím tam... Ty, já bych se někam sama dostat, ty vole. Aha, tamhle. Uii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 
Můžeš se... Ne, prostě... Můžeš se otočit, děkuju ty kreténe, vole. To je tak debilní, vole. Tak, poleskámo. Co jsi to chtěl říct, píčusi? Nemáš nárok, blbečku. Tak, díky. Tady, pojď sem. Přeskoč movement. Ty vole, ale snažím se, kurva. Kdybych tak věděl, jdi do... Ty vole, jděte do prdele, vole, já potřebuju, kurva, do piči, vole, tu kameru za sebou, ty vole, do prdele, vole. Pojď, to zvládneš, dělej. Můžeš tam jít dojít, ty kreténe, děkuju. Ne, píčo, drž hubu. A co teď, vole, tady? Aha, takže to bylo úplně bylo úplně k hovnu? Nemohlo to být úplně k hovnu. Ty vole, já se z toho poseru. Jdi do pr... Ty čurátku, vole, spadni a já tě zabiju, vole. No, to skončím, vole, teď hned, vole, tady... Dobrý, tak, otoč se, blbečku, neser mě, vole, a dělej. Tak, šup. A, kurva. Hů!
Ty pi... OK. Prověš plhání, jo, takhle, tak. Tam si skoč, ty kreténe, děkuju, vole, sr... Jdi do prd! Netušila jsem, drž hubu, pičo, vole. Může bolest být. Jdi do prdele. Já ji nezabiju, vole. Víš co? Ty ve, to je taková funda. Hej, já to mrd... Hej, druhá epizoda, vole, a jsem nasranej, ty ve, takovým způsobem, jako jsem už hodně dlouho nebyl, hodně dlouho, vole. Dík, píčo, vole. Naser si, kundo, zasraná, vole, seru na tebe, ty píčo. To mi vůbec nepomůže, vole, děvko. Víš co, já to budu všechno krýt, ať jdi do prdele. To mě zase nepustí, vole. To je kunda, vole! Hej, vole, jak můžeš v půlce s... kundu? Jo, dík, píčo, vole! Ty seš, píčo, vole, vymrdaná. Ty seš debil, ty vole, jdi do prdele, vole! Jo, do rohu si stoupni, ty kreténe, vyjeban. Ty seš píčus, ty vole, jdi do prdele, kundo zasraná, vole. Jdi do píči, hej, já to mrdám, vole, takovouhle kundovinu, vole, do píči, vole. Takovouhle děvkou, ty vole, co skáče 400 metrů, ty vole, ještě s roznožkou, do píči, vole. Kundo, vole, naser si, no, jasně, že budu začínat toho a zas pojedu, ty vole, s tou mrdkou, vole, od začátku, že jo, do píči, vole. Čurák, vole. Jasně, píčo, vole. Kde to jsem? Aha. Tak dík, čuráci. Tohodle, že jsme měli mít strach. He, čuráku, já tě mám. He, vole. Jdi do prdele. To nezajímá, vole, aby jiní povstali, vole. Chci povstanou, vole, já jdu do prdele třeba, vole, debilové, vole. Kdyby to nebylo tak vyprcaný, vole, skurvený, vole, mapa, vole, teda mapa, kamera, vole, debilní. Počkej, ty vole, já jsem měl na druhou stranu, vole. Aha, tak dík, ty vole. Aha, tak to řeknu, ne, do piči. Dík, ty vole. Mrdat, vole. Vypadni, je mi to fuk, vole, jdeme. Ty pičo, vole, já to mrdám, vole. Já to fakt jebu, ty vole, dělej, přetoč to, kurva. No, jasný, vole, nejspíš běžel to. Ty vole, jdi do prdele. Ty ve, ty seš kunda, jdi do prdele, vole, jdi do piči. Já jsem chtěl na ten vymprcanej stít, vole. Jdi do prd... Mohl bych, kurva! Ne, nemohl, vole, nemohl, protože seš čurák, vole. No, to se stává, kámo, když seš kunda. Ty ve, jsem, kurva! Hej, děláš si prdel. By pro tebe měla být čest. Ty vole, jdi do prd... Jen s tebou... Naser si, vole, naser si, píčo, zasraná, vole. Jdi do prdele, kundo, chcipni! Ty píčo, vole, hej, já to mrdám, já to fakt mrdám, tohleto, ty vole, do píči, vole. Hej, proč jsem to hrál, vole, nebo proč to hraju, kurva, do píči, vole? Nejsem já čurák, vole, samozřejmě, že jsem, vole, protože jinak bych to nehrál, vole. Takovouhle vyprcanou, skurvenou mrdku, ty vole. Píči, vole! Tak jo, vole. Hej, pár boxů, ještě dáme tomu, já nevím, dejme tomu 4, vole. Jo, tady musím vlastně. Ty vole, jdi do prdele! Jasně, vole, píčo, jasně, vole, víš co, vole, chcípni, umři, dělej, pojď pod to, vole, blbečku, dělej, ještě jednou si dej, jo, jasný, pohoda, proč ne, vole, mě to nesere, vole, čuráku. Ty píčo, vole, ty vole, já jsem musel zašílet, já jsem fakt musel zašílet, ty vole. Hej, tohle je fakt tak skurvená mapa, ty píčo, teda mapa, tak skurvená kamera, ty vole. Hej, já myslel, že to opraví od prvního, jdi do píči, kundo, vole, naser si. Mohl bych zabít ty dva skurvený. Ty vole, co je zas do pí... Jo, dík, ty vole. Nechci ti ublížit. Drž hubu. S tebou se nikdo nebaví, kundo.
A proč já mám tyhle ty dva označený do prdele, nebo jakým způsobem tam jsou? Jsem tady. No, tak seš tady, no a co, vole? Ty vole, mohl bych kurva... Jdi do prdele! Cípni, kundo, děkuju, tak. Tyhle, to je mrtka, vole, já budu muset ty vole nějakým způsobem na... se naučit tyhle ty její pohyby, vole, jenže... Ne. Prostě to nejde. Jdi do prdele. Jdi do hajzlu, ty vole. A hlavně, kolik jich potřebuje dostat, vole, kunda. Ale já jsem nechtěl na ní do píči, ty kundo. Nechci ti ublížit. Jo, už je černá, dobrý. Hej, do prd! Já musím hned jak ona skočí. Ale takhle, to je ono, to je ono. Dobře. Netušila jsi. Drž hubu, někdo se tě ani zeptal, kundo. Ty vole, jdi do hajzlu, kundo, do piči, ty vole, neskákej tam jak kokot, vole, do prdele, debile, vole. Jdi do prdele. Netušila jsem, jak... Drž hubu, pičo, vole! Bolest nebý. Já tě zabiju. Já tě zabiju. Ty vole, můžeš se otočit, ty ku... Je to kokot vyjebanej. Ty vole, to není možný, do piče! Co takhle si ještě pro... Drž hubu, žádný mluvení nebude. Ty kundo. Hej, to není možný, vole, do píči, už chcípni! Ty ve kolik potřebuješ dostat, ty kundo? Netušila jsem, jak příjemná. Jo, příjemná bude ta smrt, ještě zabiju. Ještě zabiju po 80. Chcípni už! Ta bolest je tak... nádherná. Děkuji. Ty ve, ty seš taková kunda, ty vole! Nechci... Já ti ale chci ublížit, víš, ty kundo? A pořádně. Až to nepřežiješ. No, konečně, vole. Tak, vylez na to, vole, srmě. Tak, a jdeme. A jdeme. Šup. Můžeš se otočit. Díky. Díky. Tak. A takhle. Wii, wii. Ale kreténe. A, OK. Tak, pojď. Tak, kokot. Jdi do hajzlu. Díky, tak. Jdeme. Ty vole, tohle je tak na... Ty vole, můžeš se kurva do prdele vlíst, ty vole, na tu... Díky, ty vole, už tam čekají zmrdí, vole. Zbabělí. Jdi do... Ty seš čurák, vole. Cípni, mrtko, vole, děkuju. Jo, tady, OK. Tak, šup. Tak, a jdem. A jdem. Šup. A šup, šup. OK. Tak. Tak, a pojď. Oh. No, dobrý, tak jdem znova, vole. Dobrý, netušila jsem, jdi do prdele, jdi do prdele, ne, vůbec si zaříkej, ty kundo, vůbec si zaříkej, je mi to úplně uprdele, ty tvý keci, vole, debilní, vole. Jo, dobrý, už jsem s tebe vymlátil barvu, dobrý, tak to je v cajku. No tak, ty vole, otevři mi ty dveře, skurvený, drž hubu, vole, nic mě nezajímá, vole, ne, nebudem si promluvit, vole, ne, nemůžem si promluvit, nezajímá mě to. Ty vole, teď jsem kurva... Ty vole, kolik potřebuješ? Drž hubu, já ti ukážu, vole, příjemnou bolest, vole, píčo, vole. Jestli jsi chtěla příjemnou něco, jestli jsi chtěla... Drž hubu! Jestli jsi chtěla něco příjemného, mohla si koupit, teda koupit, lehnout do postýlky pěkně, víš? A dát si třeba, vole, jahodový koktejl, vole. Ty to prdo! Kurva, můžeš už umřít, ty kundo. Ty vole, kolik toho kurva vydržíš? Hej, to je taková kunda. Ty vole, já jí zabiju. Pojď sem! Můžeš kurva chcípnout, ty děvko. Jdi do prdele. Ty vole, ty se taky neotočíš, ty vole, debil. Ty seš debil.
Nechci ti ublížit. Drž hubu, vole, já tobě, jo, vole. Ty to hajzlu! Pojď sem! Ty skur... Cipni! A otevři mi ty skurané dveře, ty píčo. Aha, tak to není ono. Tak to jsem trošku podčenil. Vylez ty blbečku. Moment, tak to nebylo úplně jako, tak jak jsem si před... Počkat, já už úplně bych to nerad posral teďko v tuhle chvíli. Tady odsud jsem přiběh, takže tam nemůžu. Takže možná to bude někde tady. Tak to je hodně v prdeli, vole, protože já vůbec... Jo, počkat, já musím... Možná tamhle, jasný. Takže já musím... Jasný. Já už vím, co musím dělat. Takže takhle... Do prdela, ale vyskoč! Ty seš kokot, ne, vyskoč! Ty seš debil! Ty vole, můžeš kurva do prdele, přestat mě srát, vole! Ty pič! Ne, jdi do prdele, vole. Já jsem chtěl přeskočit. Dobrý. Tamhle jsem chtěl přeskočit, vole, jenom tak jako lehce. Ty vole, jdi do prdele. Ty vole, jdi do prdele, ty vole! Já se potřebuji dostat. Hej, děláš si prdel. Já se prostě nedostanu pryč, vole. Já se prostě odsaď nedostanu. Počkat, já bych to mohl udělat takhle. Aha, nemohl. Tak dík, ty vole, píčo. Takže... No, to zkusíme. Jdi už, ty vole, dál, vole, kundo. No, tak to je takhle, vole. Aha. To řeknu, ne, ty píču si, vole. Jdi do prdele. Ty vole, kurva, ale potřeboval bych... Ty píčo, potřeboval bych, ty vole... Jo, takhle, super, ty vole, super. Ty vole, mohla být ta kurva skurvená do prdele. Ty pičo, otoč se! Já nevím, jestli jdu správně teďko. Asi jo, vole, já to jebu, vole. Já jsem určitě zase špatně, že jo? Ne, nejsem špatně. Ty pičo, chyť se, debile, vole, srmě. Kurva, hej, ty vole, můžu tady s tou myší, vole, něco? Nemůžu, prostě nemůžu, vole. No, dík, píču si, díky. Fakt si to ocením, pičo. Jdi do prdele. No, aspoň, že tady je nějaký jenom tenhle ten vyprcanej skundixik, vole. A ne ta vymrdaná akrobatka, vole. Chcípně! Díky. Tak, a máte to smradi. Tak, počkat, ale já teďko potřebuju... Počkat, odsud jsem přišel. Ty vole, jdi do prdele už, vole. Jo, počkat, já musím... Proskočení, jasný. Jdi do prdele, vole, se skoč, kámo. Jdi do prdele! Pičo, hej, tak jako ty vole, takhle mi říct, ty vole, jo, teď přesně, teď musíš skočit, ty vole. Vy jste dobrý, debilové, vole. A jako, co tady mám dělat, vole? To by mě tak jako úplně trošku, jo, počkat. Vždyť jsem zase, hej, děláte si pr... A kurva, vole. Pojď blíž, princ. Drž hubu, kundo. Chci si vychutnat své vítězství. Drž hubu, kundo. Jo, skvělý, píču si, vole, tady ty vole. Hej, mohl bych, kurva. OK, v klidu. Ty vole, mohl bych... Zdej se. Jdi do prdele. Ty vole, ty seš... To si děláš, prdel, vole. Díky, kundo. Ty vole, můžeš vylíst, ty debile, vole. To je kunda, vole. Ona mě nepustí. Aha. Píča, ty vole, bude šlapat na nohy. Ty vole, dělej, kurva, vylez, nemám čas. Jdi do prdele, ty kund... Ty vole, vylezeš, ty debile, vole. A dík, píčo. Jsem jí trefil, ty vole. Jo, to je skvělý, ty vole. No vidá. Mohl bych kurva se... Ne, nemohl, vole. Tak jdi do prdele. Ty vete, tak debilní, vole. Do piči můžeš zalez... No ale jako kam... Ty vole, ne! Vymlátím z tebe všechnu barvu, ty kundo.
Vymlátím sebe všechnu barvu. Dobrý. Tak. Ty vole, můžeš se otočit. Drž hubu, nebudu s tebou mluvit, kundo vole, chcípni. Ty vole, jsem čekal, ty vole, že to bude dlouhý, ale ty vole, takhle dlouhý. A hlavně ty vole, to teďko nemůžu to teďko pokazit. Nemůžu to teďko pokazit. Já vím, že mi nechceš ublížit a proč to tady dáš, ty vole? No tak. Co takhle? Kávičku? Nebo koblížek? Už jdi do prdele. Už mě fakt nebavíš, ty vole. Už mě fakt nebavíš, ty vole, akrobatku skurvená. Jdi do prdele. Jdi do prdele. No tak, ale kurva, cípni. Nechci ti uvidět. Drž hubu, mě to nezajímá vůbec, ty vole, co chceš nebo nechceš, vole. Mě je to u prdele, vole. Chápeš to? Chápeš to? Nechci ti u... No tak, ale už kurva, jdi do prdele. Ty vole, tady už jsem byl, ty vole, já vůbec nevím, kam mám jako jít. Jdi do prdele, ty vole, chcípni už. No, super, ale kam mám jít, ty vole, to mi jako nikdo neporadí asi, co, vole? Ty vole, tady odsud se nedost, jo, dost. Ty vole, ale to je to samý. Ne, není to to samý. Do prdele, vole. Ty piču si... Hej, to si děláte prdel, vole. To si děl... Píčiva, to mrdám, vole. Jebu to, vole. Jebu tady tu skurvenou mrtku, vole, do píči. Nebudu se s tím s... Dobrý, tak aspoň, že tak? Dobrý, tak ji zkusíme. Pojď, drž hovo, píčo, vole, na ser princi. Sekundo. Dík, píčo, vole, tak tohle zvládnem. Tak, pojď. Ty ve, ty seš kunda, vole. Tak, pojď. Já se poseru, vole, já tam vždycky... Je tak přijedý, píčo, drž hubu. Ty ve, ty seš kunda, vole, vyjebaná. Ty vole, jdi do píči, ty kundo! Teď, chcípni, díky. Tak, dělej. No, tak si sejmem znova. Drž hubu. Co tak? Nic, vole, drž hubu. Dobrý. Dobrý. Tak. Dobrý. Ta bolest je tak... Drž hubu. Drž hubu, vole, jestli chceš nádhernou bolest, tak ti můžu... Ty seš kunda, vole, jak jsi mě mohla trefit, ty píčo. Ty vole, tak tohle asi nedám, ty vole, já mám hodně málo života, hodně málo života. Netušila jsem, jak příjemná. Drž hubu! Jakýhle keci, ty vole. No tak, ale jdi do pr... Už, ty vole, by to stačilo, ne, kurva? Ta bolest je... Drž hubu! Ne. Prostě ne, vole. Je ta kunda prostě mi nedá... Co takhle si ještě... Drž hubu, ty vole! Už jsem ti, ty vole, nasekal tolikrát, ty vole, že už bys měla být kurva mrtvá! Můžeš, kurva, už chcípnout. Ti do prdele. Co takhle ty vole, ty ještě... seš debil, ty nemůžeš trefit, ty kundo! Já tě zabiju, já tě zabiju, já tě kurva zabiju, ty píčusy! Nechci ti ublížit. Drž hubu, budeš muset. Jestli chceš vyhrát. No, konečně, ty vole, děvko zasraná. Díky. Tak. Ty vole, můžeš kurva, ty seš debil. Tak. Ne, takhle. Ty vole, jdi do prdele. Tak. Ty píču si, vole, jestli spadneš teďko, tak tě zabiju. No do prdele, jdi do hajzlu, kundo. Ty vole, zas tady ta píča, vole. No, dík, ty píčo. To si děláš prdel, ty vole.
Tak. Hej, to nejde, ty vole, to... Já to mrdám, já to prostě mrdám, vole. Nebudu to hrát takovouhle mrdku skurvenou, vypíčenou, vymrdanou, zasranou, debilní, vole. Jebu to, vole! Kurva, seru na to do píče, jestli to bude na té lávce, tak na to mrdám, vole. Přesně tak, pičo! Dobrý. Vypadá to, nebo takhle. Nějakým způsobem jsem se probojoval zase zpátky, vole, vůbec nevím, k čemu to bylo. Když jsem šel zase čurák, ty vole. Ty vole, může ta kamera skurvená, vole, nějakým způsobem se... Ty vole, jdi do prdele, ty čuráku, vole. Aha, dík píču si. To si děláš, prdel. Ty píčo, jdi do prdele. Ty vole, vytáhneš ten meč, díky. Tak, no. Můžeš, ty kreténe. Hej, jako, co mám dělat teďko? Jako můžu... Jo, počkat, já asi musím, už vím. Nepadej, ty debile, vole. Tak. Ty pičo, vole. Dobrý, jako teď mám mít jako zase dolů, jo? Počkat, já něco zkusím. Šup. Uíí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 . Dobrý, jdeme do prdele. Tady bude snad nějaký uložení, vole. Mrd. Ty ve, to je zase debilní, vole. Ty vole, jdi do prdele. Ty seš čup. Ne, vždyť jsem zmačku... Hej, jestli to nebude tam, vole, tak na to mrdám. A jestli to nebude... To ne. Ty píčo. No nic. Tak zase za chvíli. Dobrá. Já musím říct pár slov k tomuhle tomu. Já to tady nemůžu ukončit. Prostě nemůžu. Jenže jednu chvíli já se fakt naseru. Ty vole, můžeš... Ty seš čur... Víš co? Vypadni. Já to zkusím. Jdi do prdele, ty kundo, vole. Tak pojď, teď. Ne. Tak, hele, máme ještě... Teď čurák, zasranej, ty vole, ten... Ty vole, jdi do píči, ty kundo! Já to nedám, já to prostě, to nejde, vole, to nejde vystihnout. Jdi do píči, kundo. Zastrčte, ty čuráku, jestli spadneš teďko, ty mamrde, tak tě zabiju. Takým způsobem tě roztřískám, ty zmrde. Ty vole, tak pojď. Ale do píči, takhle, tak. Šup. Uíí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  A dělej ty vole, teď bych tam potřeboval, co to tam bylo? Jo, tam byly ty, aha. Si děláte prdel, ne? Moment. Ty vole, může se to otočit, ta skurvená vyprcaná kamera, děkuju, do píči, vole. Jako proč to je takhle, ty píčo, vole, jestli tam mám jenom skočit. Ty vole, mohl by... Jdi do prdele, normálně, ty čuráku. Jo, tak možná už vím. Tak to jdem zkusit. Ty píču si, vole, zasranej. Jak to, že do... Hej, to si děláš, prdel, ty píčo. Jako, on se nechytí, vole, kokot. On se prostě nechytí, kokot. Ty pičo, jsem tam. Co? Jo, dobrý. Dobrý, potřebuji uložení, vole, potřebuji uložení do píči. Potřebuji, kurva, ne. Ti do prdele, seskoč, kurva! A makej.
Tři uložení, ty vole. Je tady nějaká studánka, hovno, vole. To znamená, že vývojáři... Jo! Nedělej si ze mě prdel. Mrdám na to. Mrdám na to, ty píčo, vole. Ulož to a vypadni, vole. OK. Jako tohle bude... Tohle bude hodně krutý. Hodně dlouhý. A bude mě to stát asi miliardu let životů, protože se tady vynervuju tak, že... Jestli nervy zkracují život, tak už bych měl být mrtvej, vole. Nebo budu v příští epizodě. To se uvidí. Takže díky moc za všechno. Mějte se, držte mi palce a servus.